horší. Máme pátek 15.44, tady uvidíme progres po několika týdnech práce. Takže hromádky písku, kostky, takže budou nejspíš dělat chodníky nejdřív. Jinak progres tady žádný jiný nevidím. Jo, možná obrubníky položili. Super. Pozornost Třešovice. Příští zastávka Prašný most. Takže přátelé, poslední video, které jsem o této rekonstrukci zveřejňoval, bylo takové hodně emotivní, to je pravda, to se přiznávám, protože mě tohle prostě rozčiluje. 18. června jsem ho zveřejnil, můžete se podívat, jmenuje se Technologická přestávka, na co se čeká. Dneska máme 25. července. A z ničeho nic, na této stavbě se začalo hořečnatě pracovat. A mě by osobně to opravdu zajímalo, proč, co byl ten důvod. Protože dívejte, tohle udělali za dnešek prakticky celý podloží, skoro půlku chodníků. Makají tady ještě teď, ve 4:45.
chodník tady pracuje v noci.